Já vás všechny zdravím, jsme tady dneska u prvního podcastu, mám tady pana Roda a mě, jsem František z Bahna, jsme realitní kancelář Home for People Expert, jsem to řekl špatně, já se omlouvám, já jsem trošku ve stresu, je to první podcast, je to pro mě fakt těžký, nekomfortní, ale řekli jsme si, že to zvládneme a jsme tady dneska s Peťou teda. Peťa je můj kolega už vlastně rok a půl. Tak asi rok a půl. No. Rok a půl to letí, to je hrozný. To je hrozný. Myslím si, že to je týden, ale je to rok a půl. To rok a půl. Já si pamatuju vlastně, když jsme jako začínali vlastně spolu, tak my jsme se poznali ve fitku a já jsem vůbec nevěděl, kdo to jako je. Že? Já jsem začal jako v realitách, tenkrát první realice, potkal jsem Peťu ve fitku a vlastně jsem nevěděl, kdo to je, jako že bychom mohli dělat spolu a to. A měl nějaký projekt, tenkrát jsme prodávali vlastně byty na Sokolovský a tam vlastně to začalo tak nějak. No a od té doby vlastně si mě vzal pod křídla a už to spolu táhneme rok a půl. Ale dneska to nebude úplně o mně ten podcast, protože Peťa má samozřejmě dlouholetý zkušenosti, dělá to v podstatě celý život, dospělý život, ty reality. A myslím si, že má toho hodně jako co předat, co říct. Takže já ti budu dneska dát takové otázky. Budu to jako takový, jak se to řekne? Oťukávání. Realit. Taký oťukávač budu dneska. Oťukávač. Já jsem si to připravil to teda s dovolením v telefonu. Jo, jo. Takže první otázku tady mám na tebe a ta je, jak jsi se dostal k realitám a co byl ten impuls vlastně? A v kolika letech jsi s tím začal? To mě taky zajímá. A ještě řekni, kolik ti je teď let? Je mi 52. To je mladý kluk. Takže mladý hoch. A s realitami jsem začal, myslím, v roce 97 to bylo. To byl rok. To ti bylo rok. To je moc. V roku 97 bylo to takové ještě, že 8 let po revoluci, takže samozřejmě, že nefungovaly takové věci, si teďka už přesně nepamatuju, katastrální úřad určitě pracoval. To jo, ale tak to bylo jako offline, že to nebylo? To bylo offline, ale ty jsi se ptal vlastně, jak jsem se dostal k realitám úplně náhodou. Já jsem byl sportovec, jsem dělal různé bojové sporty, maminka mi dala garzonku, si pamatuju 25 metrů čtverečních, bez lodžie, bez balkonu. Tam jsme žili asi já, bývalá žena, kočka, pes, zajíc a dítě. takže na 19 metrů čtverečních a dostal jsem k realitám tak, že jsme potřebovali větší byt, tak jsem ten byt prodával. Přišel realitní kancelář, nebylo tak známá, ale věděl jsem, že jsou obchodníci s realitami, tak jsem někoho našel, myslím, že to bylo Avízo na Slovensku, tady to je Anonce, tam to bylo Avízo. Avízo, jo, já vím, Avízo, jako viděl jsem to už takhle. Ano. A myslím si, teda nevím, myslím, že jsem dal inzerát do Avíza, ozval se mi tenhle pán, realitní agent, vůbec nevím, jak se jmenuje. Byl to byt v družstevním vlastnictví, si pamatuju. A celý ten proces trval asi 2 dny. Pán zhrábnul 50 000, já jsem koukal, garzonka stala 500, to si pamatuju. No, vlastně. Takže pán vydělal 10%, tak jsem si říkal, perfektní job. Tak jsem naskočil do vlaku, začal jsem hledat realitky a skočil jsem v jedné realitce, kde mě vzali jako realitního makléře, ale pozor. V roce 97, já jsem tam začal si tak v roce 2000, to fungovalo tak, teďka si už přesně nepamatuju, že jste museli mít buď vysokou školu, to jsem já neměl, takže musel jsem být zaměstnaný u tohohle pána 5 let. Jo. 5 let. Pamatuju si, že jsem měl odměnu 10%. Čistýho, jo, z mojí odměny, takže jsem v podstatě 5 let musel makat. Takže ty si v podstatě, to skočím, takže ty si v podstatě třeba vydělal, nevím, 200 000, dostal si z toho třeba 20. Přesně tak. Dělal jsem u toho pána 5 let, nebudu ho jmenovat, a pak jsem získal zkušenosti a už jsem si mohl otevřít živnostenský list na reality. Takhle začínal jsem takhle, že jsem udělal, nevím, plácnu za těch 5 let, to strašné peníze a měl jsem z toho fakt minimum. Jasně. Prostě to tak bylo. A to bylo, jako myslíš, že dřív ta situace byla takhle, jako že prostě ty realitky... Já nevím, já jsem byl mladý kluk, jsem to moc nepátral, pán byl takovej slušný, byla to
byla to známá realitní kancelář, takže Jasně. chtěl jsem být jako mezi slušnými a dobrými jako realitákmi. Já vlastně, když jsem vstupoval do realitky do první, tak to už to letí, to bylo 3 roky, tak tam jsem měl odměnu jako 30%. A to jako bylo už jako v té době málo. Že? To bylo málo, samozřejmě. Takže samozřejmě, protože to je taky důležité říct, že ty realitky, vlastně, které dneska jsou, tak dávají určitý procenta těm lidem, těm makléřům. Jo? Že dávají třeba 50%, jo? Někde víc, někde míň prostě. Je to tak, ale pokud byste to chtěli nějak víc rozebrat, tak může se na to ptát. Fakt ty procenta, já jsem začal na 10%, a když jsem nabíral lidi do své realitní kanceláře, dával jsem jim 70% a ještě se jim nelíbilo, tak jsem byl docela z toho takovej. A ty si jakoby těm lidem tam, když jsi jim dával 70%, tak jsi jim ale poskytoval nějaký servis, ne? Určitě. Kompletní. No, tak jako... Jsem jim poskytoval kompletní právní servis. Bavím se teďka o Home for People. Jasně. Home for People. Byl jsem tam franchízan, já nevím. To je důležitý říct, no, že ty si tam měl pod sebou spoustu lidí, že jo, spoustu makléřů. No, jsem u nich asi 15 let, teďka přesně nevím. Byl jsem mezi prvními v té realitní kanceláři Home for People, franchise. Měl jsem po 2 letech, jsem měl asi 20 makléřů. Prostě to bylo fakt jako šlapalo to. Jasně. Bylo to hodně práce, šlapalo to. To je asi taky důležité říct, že u té realitní kanceláře, když nějakou máš třeba, nebo prostě nějaká je, tak je tam velká fluktuace těch lidí, ne? Že prostě... Obrovská. Že nabereš prostě spoustu lidí, všichni si myslí, že budou do, nevím, půl roku milionáři, prostě, že to je jednoduchá práce, ale prostě spousta jich tam... Kolik jich zbyde třeba, já nevím, pár procent. No, prostě, tak já ti řeknu, já jsem vstával ráno v 6, zašel jsem do fitka, v 7, v 8 jsem měl porady, skončil jsem porady, začal jsem dělat samozřejmě administrativy, kontroloval jsem makléře, smlouvy, řešil jsem jejich případy, do toho úterý a čtvrtky se dělala akvizice s makléřmi novými, takže jsem měl na každou hodinu pozvaného makléře, denně jsem udělal 5-6 pohovorů, jel jsem takhle fakt dlouhé roky a zůstalo mi pár makléřů. Takže ta fluktuace byla fakt vysoká, ale to bylo různými okolnostmi, v kterých se to právě všechno lámalo. V tom roce 2012-13 lidi dostávali fakt málo procent, 20-30%, a už začali vybíhat realitní kanceláře, které začaly dávat 50%, 60%, 70%. Tak začal boj o makléře, takže já jsem o ně taky bojoval. Nabízel jsem jim 70%, plus kompletní právní servis všechno v tom měli balíček. Teďka si už nepamatuju, některé jsme byli nastavené, že si právní servis platí sami, ale měli třeba 80%, nebo jsem platil právní servis já a měli 50%. Jasně, to bylo na domluvě makléře, jak prostě pracuje, jestli dělá naplno, jestli to dělá brigádně, jestli sedí na 2 židlech, to je prostě různé. To je dobrá tato poznámka. Já vím, že tvůj názor znám, jo, ale lidi by ho taky určitě rádi znali, a jestli se to dá dělat jako, že sedíš prostě jedním zadkem na 2 židlích. Že prostě děláš třeba makléře a do toho děláš, já nevím, třeba automechanika. Jo, to je třeba blbost, jo. Ale prostě, jestli si myslíš, že jestli se to dá nějakým způsobem jako dělat, že prostě se to třeba někdy překlopí do toho, že budeš dělat jenom to, že budeš jako na 2 židlích. Já jsem to nikdy neuměl. Já prostě, když něco dělám, tak dělám 100% a naplno. Takže zkoušel jsem dělat taky sám reality a do toho jsem zkoušel taky dělat, špatně jsem to řekl, zprostředkování, a do toho jsem ještě přemýšlel, že budeme dělat v realitní kanceláři poptávkový servis, že scháníš lidi, kteří schánějí. Jo? Takže už tyhle 2 věci prostě se nestučovaly, to jsem prostě pak už ani nezvládal, to se nedalo dělat, tak jsem to zrušil a dělal jsem prostě jenom zprostředkování, ale co se týče teda sezení na 2 židlích, jsem zástance, jak říkáš, že ne. Pokud chceš dělat reality kvalitně, dobře, tak aby byl klient spokojen, tak to musíš prostě dělat od rána od A až po Z. Pokud teda máš různé všelijaké, nastanou situace, kde musíš rychle něco řešit, třeba se mi stalo, jsem byl na dovolené, já jsem takový, že furt tím telefonem, žena mi nadává, furt máš ten telefon, jednou jsem si ho nevzal, samozřejmě telefonáty asi 20, měl jsem na to 10 minut hodit
na katastr smlouvu, nebo makléř na to zapomněl, pokuta tam byla nějaký 2,5 milionu. Takže na telefonu jsem vždy. No jasně, no. Jo? A že jsem neodpověděl na ty 2 židle, měl jsem tam různé lidi, kteří tam dělali svoje zaměstnání, do toho dělali brigády, ale proč to říkám s těmi telefonami? Proto, že když prostě ty jsi makléř, volá ti nějaký člověk, ty musíš okamžitě zvednout telefon. Přesně Teda aspoň já to tak dělám. Já to mám stejně, no. Pokud teda nezvedneš telefon hned, zavoláš tam za hodinu, ten člověk prostě může zavolat jinam. Se mi 100krát stalo, že já už jste mi nezvednul, tak já jsem koupil jiný byt. Jo. Takže vy v podstatě musíte být pořád na telefonu, s tím klientem musíte komunikovat a pokud děláte nějakou brigádní činnost někde, já nevím, v Tesku nebo někde ještě brigádujete, tak ten telefon nezvedáte. To nejde prostě, že? To prostě nejde a nekomunikujete. Měl jsem makléře, který prostě ani 2 dny neodepsali, ani nezavolali, takže dá se to dělat, někdo to možná umí, pokud je ADHD, já jsem taky ADHD a nedal jsem to. Ale já nevím, já si myslím upřímně z mojí zkušenosti fakt to nejde. Jo. No, takže ty to děláš rok a půl nebo 2, takže už víš, že to prostě nejde. Nejde, no. Jo, teďka si představ, že dneska jsem od 9 řešil nějaký problém, do 3 hodin jsem v kuse telefonoval a teďka si nevím představit, že jsem byl někde v práci, to prostě nejde. To jsem měl dneska 40 telefonátů a řešil jsem 2 problémy a to prostě si nevím představit. Někam zalez někam do rohu a jako řešit to tam, no. Že to nejde. Má samozřejmě makléře, který dělají mrtvého brouka, který dělají jenom na maily, prostě chcete to, tady je rezervace, takže já mám takový troška lidský přístup, si myslím. Pro nás, jako pro mě je už teďka v tomhle věku už asi posledních 10 let spokojený klient je víc jak provize pro mě. Jo. Já to sice dělám opravdu ve chvíli, ale mám to úplně stejně. Protože věřím, že když prostě ten klient je spokojený, tak si vrátí. Přesně tak. Jo, že když půjdu po penězích, tak prostě to je vidět. Oni to vidí, ty lidi, že oni to cítí. Já prostě se snažím teďka ne na kvantitu, ale na kvalitu, proto se mají ty lidi vyhodil. No, jasně. Lebo přišlo zrovna, to si se asi chtěl zeptat, že proč... Přesně tak. Čteš mi myšlenky. No, tak se ptej. No tak prostě teda, proč už to není, jak to bylo? Měl jsem na Smíchově větší kancelář a není to proto, přišel covid v roce 2021, takže panika, všichni scháněli roušky, já jsem měl nakoupen, ale jsem předvídal, takže jsem nescháněl roušky, ale nikdo nechodil do práce, nikdo nevolal, všichni byli ve stresu, každý se bál, co bude, ale majitele realitky se nikdo neptá. Finanční úřad se neptá nikdo, byli jsme plátci DPH a je to tak, že když si plátce DPH, když se ti v roce 2011 daří, tak předpoklad, že v roce 2012 se ti bude taky dařit, tak budeš dávat zálohy na daň. Takže stalo se to, že prostě se přestalo vydělávat, poslední 2 měsíce jsem to všechno tahal ze svýho, náklady, vraceli se nějaké provize, nikdo nekomunikoval, tak jsem se rozhodl, že to ukončím a budu dělat sám. Jasně. Prostě už ti přetekly prostě veškerý nervy, přesně už prostě hotovo. Přesně tak, dělal jsem všechno poctivě, slušně, celých, já nevím, kolik to bylo, 12 let a prostě jsem z franchízu jsem si nechal, zůstal jsem sám a byl jsem spokojenější, jak když jsem měl ty 22 makléřů, lebo ty některý makléři samozřejmě starosti, ne? Jako. Spíš, ne ze všema, z těch 20 byli 2-3 normální. Jo? Tak to není moc, ale jestli vezmeš. A ty ještě doteď dělají, jsou šikovní, doteď dělají, je to kamarád, kamarádka, druhý kamarád, takže jsou v pohodě. Ty jako z těch lidí zůstali 3 lidi. Takže řekl jsem si, že takhle ne, že prostě budu raději tu energii věnovat sobě a rodině a nějakou makléři, který se přichomejtme, ty jsi se prostě to jsem se tě chtěl objevil. Potom, no, že proč jsi mě jako nechal vlastně? No, jsem si tě nechal. Proto já jsem tomu moc nevěřil, když mi tě dohodil můj kamarád Svítka. Jsem mu říkal, že už to mám za sebou tyhle porody. Jo, ale já vím, když jsem to jako naskakoval vlastně, tak jsem jako říkal, no tak uvidíme prostě. Dám do toho maximum a prostě uvidíme. No. A já jsem tě samozřejmě testoval, dal jsem ti úplně nejlepší kšeft, co vůbec jako může makléř dostat. Dal jsem ti na prodej celý činžovní dům s 15 bytama, nebo kolik jich tam bylo. Jo. Tohle je třešnička na dortu pro makléře. K tomu se
kdokoliv nedostane. To určitě. Takže dal jsem ti celé tyhle byty a zkoušel jsem tě, jestli to zvládneš, a zvládnu si to na jedničku. Takže komunikoval si, ptal jsem se lidí, recenze jsem si čet, volal jsem lidem, jak byli s tebou spokojení. Takže řekl jsem si, že ke mně už nikdo, jak bych to řekl, Tak to řekni. co nemá tak na branku, už nebude u mě. Jo? Jenže ono, podle mě v tom podnikání to ani nejde. Když nemáš tak na branku, tak to nejde. Jo, to prostě... to zjistíš po čase a když začneš podnikat 30, zjistíš to v 40, že nemáš na to čas, takže začneš věci troška radikálnější jako řešit, teda aspoň já. Já jsem to řešil tím ukončením té velké realitky. No, takže tak. Takže tak. No, jako v tom podnikání, že jo, já jsem jako začínal podnikat, já jsem to zkoušel několikrát, už třeba od 19. Já jsem viděl, že jako nechci být zaměstnaný prostě. Jenže jako by nikdo mě nenaučil vlastně, jak to vlastně jako dělat, jo, že prostě si zvykli z té školy, tam máš nějaký, prostě jsi tam nějaký hodiny, máš nějaký jasně daný program, pak jdeš jako ze školy do zaměstnání, tam taky prostě někdo ti dává úkoly. No a jednou jako vylezeš, jo, a dělej to sám. Přesně tak, no. Takže mě strašně dalo jako velký problém, dělalo jako najít si tu práci. Víš, jakoby, že prostě dobrý, tak budu podnikat v něčem, v nějakém odvětví, ale vlastně jako co mám jako dělat, jo, protože jsem vůbec nevěděl. No, to člověk nevěděl. My jsme, já jsem vyšel ze školy, nebo kdy to bylo, si nepamatuju. Bylo klasika. Pojišťovák, ale vtedy to bylo fakt ještě všechno ve zrodu. To se bavíme o roce, já nevím, 90, 91. To bylo všechno ve zrodu, který si mohl prodávat jako Herbalife. A tak to ještě dneska někdo prodává. To je dneska mi někdo nabízel, tak jsem se smál. A fakt normálně feature Herbalife, 30 let zpátky, 32. Jako normálně to kupovali, jeli bomby. Já jsem to, už tedy jsem říkal, že to je kravina, jsem do toho nešel. A bylo pojišťovnictví začínalo, si pamatuje Allianz, u nás to bylo Amsliko. Kamarád mě do toho, že pojď, rozejdeme to, že dostaneme zlaté hodinky, si pamatuju přesně. Oni fakt dávali tímhle manažerům. Ano, jmenuje se Radek a teďka je multimilionár. Jo, takže je to generální, myslím, Amslika ještě, nevím, tu už mám informace 10 let zpátky, ale vím, že jsem měl s ním. No vidíš, takže, ale nebylo to pro mě, já jsem chtěl troška svobodu a ne tam prostě mluvit před lidma, 1000 lidí v Americe, tak to nebylo na mě, takže jsem do toho nešel a chtěl jsem takové svobodnější zaměstnání. A ty reality prostě, tomu jsem se dostal k slepých houslám. Jsem si říkal, že když tenhle pán může mít 50 000 za 3 dny, tak už jsem do práce nešel. To chápu. No, jako tomu rozumím. A fakt jsem začal chodit po těch realitkách a začal jsem v realitce. Já se tě zeptám, možná to budeš vědět třeba, nebo na to řekneš názor. První byt. Ne. Hele. Myslíš, že je důležité, když jako začínáš jako makléř, vybrat si jako správnou tu realitku? Jasně. Jo. To je alfa omega. Já si to myslím taky, protože když jsem začínal s těma realitama, tak jsem si vybral realitku, nebudu to tady jmenovat, nevím ani, jestli to funguje ještě. Není to tak jako dávno, ale myslím si, že už to ani nefunguje. A prostě tam jsem přišel a nikdo mi jakoby nic nevysvětlil prostě. Jo? Já jsem tam chodil do kanceláře, seděli jsme tam prostě a nikdo nic. Měli jsme jako manažera svýho a ten prostě mě v podstatě nic nenaučil. Jsem se všechno naučil od tebe jako v podstatě. Já jsem odešel odtamtud, začal jsem to dělat jakože sám, to bylo nesmysl úplně. To nejde, no. No a pak jsem vlastně potkal tebe a ty jsi mě naučil, až ty jsi mě naučil jako všechno. No a tak to má být, prostě já nevím, ty koncepty tyhle. No tak to je nějaká... To jsou velké, nebudu jmenovat. Tak on jako žije, prostě, že jo, ty manažeři žijou z těch makléřů. Přesně tak. Ty manažery, já jsem měl taky manažera jedno v kanclu, prostě on jich jenom kontroloval, bral z nich procenta, ale musím mít štěstí na lidi. Já jsem neměl na něj štěstí, slíbil mi, že to bude dělat, pak za 2 měsíce řekl, že končí a zabuchnul dveře, odešel. Jo. Takže já jsem fakt neměl štěstí na lidi, až na tebe. Fakt po 30 letech se musím zaklepat, ty jsi jeden nejnormálnější, který co udělá, co řeknu, tak udělá. Ale fakt to je tak, to není jako... To není, že ti tady lichotím, ale to mám zjištěné od advokátů, od lidí, od klientů, takže tak to je. Prostě proto tě učím všechno, co umím a rád bych jsem ti předal pak žezlo za pár let, takže... Ještě klid, jo, ještě máš čas. No, tak
ještě neblázno. Já už to dělám 32 let, takže já už bych raději útulek. No jasně. Útulek, no. To mě ani nenapadlo o tom, jako mluvit, a teď, když jsi to zmínil, tak vlastně ty jsi patron útulku Jo. v Pardubicích. Pardubice sobě, výborný útulek. Sobě. Mají to takový dva mladí lidé, 30 letý, se jim narodil dokonce miminko, mají tam 35 nebo 37 vlastních psů, postižených většinou, jsou staručky a dělají samozřejmě i různé charitativní akce. Dostali teďka ocenění, byli první, Pardubice sobě vyhráli nějakou soutěž. Jsem viděl, soutěž. Takže ne proto, ale jsou to strašně milí lidé, chodím za nimi, když se mi podaří, tak jednou za 2 týdny tam jdu a mazlíme se se zvířatkami, realitní kancelář naše jim pomáhá, zasíláme z každé prodané nemovitosti peníze, vidíš, to jsme zapomněli poslat za ty pozemky, peníze, takže chci teďka samozřejmě do těch rezervačních smluv rovno zakomponovat. Rovno bych to zakomponoval, že půjde 5 000 z každé provize útulku, takže to jsou takoví chlupáči, kteří si bohužel sami nepomůžou. Teďka dokonce se nám podařilo, teda ne mě, tomu útulku, já jsem tam poslal nějaké penízky, dovezli z Egyptu 3 pejsky postižené, jeden ochrnutý, druhý politý kyselinou a třetí odřezlé pacičky. Tam se nějaké dětičky hrali s nimi. Takže ano jsem. No jasně. A sám máš taky pejska, že jo? A sám mám taky pejska. A co děláte? To je agility? Běháme agility, Sárinka je šampionka, takže sem tam vyhrajeme zlato, někdy stříbro. Takže já jenom doufám, tady zmíním do toho podcastu, doufám, že tam jdou přidat obrázky, by se tam dali, víš, jakože tam bude vidět. No určitě. To by bylo fajn. To by bylo fajn. Jako ty Pardubice sobě, takže to je důležitý. To určitě, to by jsem byl rád, to máme na stránkách. Kdyby lidi podpořili, by to bylo super. Říkám, chci to dát do ty rezervační smlouvy, chci i lidem prostě, jestli nechtějí přispět a prostě ty chlupáči si sami nepomůžou a peníze si do hrobu nevemem. Jasně. No to je pravda, no. To určitě ne. Takže tak asi. Takže tak. Mě ještě zajímá vlastně, jaký jsou jako plány do budoucna. Tvoje. Jo, co bys si jako chtěl jako dokázat ještě? Máš ještě něco takového, že bys si chtěl jako něco dokázat, víš, jako že si za něčem ještě jdeš jako? Jsi mě zaskočil, víš? Jsi mě zaskočil. No, vzhledem k tomu, že práce v realitách od roku 2000 přináší sebou i zdravotné rizika, lebo když je člověk odpovědný, což já jsem extrémně, No to musím říct teda, že opravdu jako. Jsem extrémně, pokud něco nevyřeším, tak to řeším prostě furt a podepsalo se to na mým zdraví, samozřejmě klasika, vysoký tlak, tinnitus a takovéhle věci a myslím si, že to je z téhle práce. Jo, lebo ten stres mám už 30 let a ten stres není malej. Nikdy jsem nic nebral nějaké na uklidnění, ale fakt říkají lidi, že to je nejtěžší práce na světě, realitní makléř. Lebo jsi psycholog, advokát, poradce, finanční poradce, prostě realiťák, prostě všechno. A hlavně, jako když to děláš jako naplno, jako když to děláš naplno tak správně. Prostě v tom ležíš od rána do večera. Prostě, že? Přesně tak. Jo. Takže plány do budoucna, ano. Mám v plánu ještě teda teďka rozběhnout s váma zase realitní kancelář, kterou už máme rozběhnutou. Už máme dokonce, jsem ti slíbil, že z tebe udělám makléra měsíce. To řeknu já. Když jsme spolu začínali s Peťou, tak mi říkal, že budu makléř měsíce. Každý měsíc. Ale z kolika lidí musí říct? No, kolika jste měli, nevím, 700-800 lidí. A on mi to říkal, když vlastně se to začínali dělat, já jsem mu to nevěřil. Jo. Já si musím fakt přiznat, jsem to nevěřil. Říkal, ale jako dobrý, bylo by to super, jo, ale prostě nevím. A musím říct, že fakt je to pravda, no. Že jako tak učím tě to tak, jak to dělám já. A já jsem byl většinou makléř měsíce vždy. Takže a moje realitní kancelář, Home for People Expert, jsme byli jako fakt vždy jako jednička v tom Home for People. Takže věděl jsem, že z tebe bude makléř měsíce, pokud budeš poslouchat, dělat to, co tě naučím.
Hustý. Takže samozřejmě, že chceme, aby jsme byli zase nejlepší realitka teďka si se dokonce umístil v celorepublikové soutěži na 6. místě, jestli si to všimnul. A to není z 800 lidí, ale to je z celé realitní kance Doom Reality, co nevím, kolik tam je lidí, víc jak Home for People, R11 a Home for People, takže já nevím, 2,5–3 tisíc lidí si myslím na 6. místě, pokud se nepletu, aby jsem zase tady neplácal něco. Vím, že tam bylo 6. místo, vůbec nevím, kolik je tam makléřů. Já upřímně, já to moc neřeším. Já vím, ale já jsem to viděl a ši na 6. místě, takže budeš na prvním. Dobře, tak jo. Takže letos teda první tak. Myslíš. Dobře, no tak uvidíme. No. Takže a ty plány do budoucna mám takové, že tě to naučit. Ještě pár nějakých makléřů. Samozřejmě my děláme komplexní realitní služby, neděláme jenom prodeje bytu nebo pozemku, my prostě děláme všechno. To jsem chtěl říct, no. Děláme prostě rekonstrukce, když se objeví nějaký činžovní dům, děláme jenom částečné rekonstrukce, neděláme střechy, neděláme fasády, ale děláme interiér, většinou rekonstrukce bytu. Jo? Takže samozřejmě primárně jsou reality, ale když něco koupíme, někdo nás poprosí, tak Děláme prostě všechno, ale děláme to proč to děláme? Děláme to proto, aby když klient od nás koupí byt nebo chce byt, tak mu dáme kompletní balíček. Koupí si byt v původním stavu, my mu to za vlastné peníze, bez nějakého úroku, což spoustu lidí nevěří, ale je to tak. Protože kdybych tě neznal, tak mi to řekneš, tak si myslím, že si z něm děláš srandu. Jo. Protože to ti dneska nikdo nedá, že? Jo, slyšel jsem, že někdo tomu nevěřil. Nevěří tomu, ale jako, tak si to vem, jo. Dneska je taková doba, dneska tě každý se snaží okrást, jo, dneska tě okrádají po telefonu. To bylo i v 90kách. No, tam tomu věřím v 90kách, jako víš, ale dneska už to doba jakoby zase trošku dál a furt se to děje, jo. A prostě, když to někomu jako řekneš, jo, tak věřím prostě, že na to prostě já nebudu někoho jako přemlouvat, ty, co mě znají, tak vědí, že to tak je a chci si akurát hlídat ten svůj okruh lidí, já už nechci prostě v tomhle věku s novými lidmi dělat. No je taky důležitý říct, když to děláš v podstatě celý život, jo, tak nemáš zapotřebu někoho okrádat. Přesně tak. Jo, prostě máš nějaký jméno a už to prostě nemáš zapotřebí. Ani jsem to neudělal, prostě v tom realitním biznesu se to dozví. Jo. Dneska jsem měl takový telefon, že jsem se dozvěděl, že se známe všichni, při jednom případě jsem čuměl jak puk na to, z dnešního telefonátu 5hodinového, takže v té branži se fakt všichni známe. Ten je dobrý, prostě tam, když udělá někdo botu, tak se to hned dozvíme, prostě, že s tím člověkem se nedělá. Je fakt, že jakoby ta Česká republika, tak prostě ten rybníček není tak velký, že? Jo, prostě ty dobrý lidi, kteří jsou v tom dlouho, se znají. Jo. Přesně tak. Takže... Ale ty jsi se ptal přesně ještě, že nevěří tomu, že půjčeme na rekonstrukci. No. Probíhá to tak, že když přijde za mnou kámo, že chce koupit byt nebo nabídneme byt v původním stavu, že si to chce zrekonstruovat podle představ, nemá peníze, což většinou lidí nemají peníze, tak máme nějaké penízky na účtu prostě firemním, tak prostě děláme rekonstrukci, mám nasmluvaného pana Vasila, s kterým dělám firmu, 10 let, spolehlivýho, funguje jak manažer, je fakt dobré jako na dělníka, co až čumím. A prostě fakt je levnej, děláme to za nějakých 10 000 na metr, prostě zaplatím to, vyúčtujem to všechno, ten člověk nezaplatí ani korunu, akorát si pak bereme 3 až 5% provizí, tak si vemu 5% plus DPH. Jasně. Přesně tak. No. A když člověk nám ještě něco dá, nějakou odměnu, ještě 50, 100, tak je to jen dobře. Jasně. Takže my tam nedáváme maximálně 5% plus DPH, jak některé realitky tam hned plácnou za nic. Víme, o kom se bavíme. Jo. To se dostávám zase dál. Jestli si myslíš, že jestli ty velký realitní kanceláře, jestli je to jako fakt jako velká konkurence, nebo už dneska je to v podstatě jedno, odkud ten makléř je, že prostě víš, že to je, jestli je někdo z Remaxu, že to je jako něco víc, než když je někdo, já nevím, od někud prostě, nebo má nějakou menší soukromou realitku třeba. Hele, tak já nad tím přemýšlím už 30 let. A kdyby jsem
když začínáš, vtedy ještě Remax ani z letadla jsem neviděl. Ten Remax vzniknul někdy po roce 2000, no, až. Tady, ale v Americe v 80. let. Tam, jo, no. Takže ty lidi hodně dají. Hodně dají na ty velké firmy. Tam se domůžeš asi práva, jo, ale já nevím. Já jsem nikdy nepracoval ty realitní kanceláři, vím, jak to tam funguje. Vím, že ti tam z 200 000 zůstane pár korun, jo, z provize, takže, ale to mi zůstalo, i když jsem dělal ne v Remaxu, jo, takže když se mě na tohle ptáš, to bych se musel asi více zamyslet. Teďka, když jsem starší, mám svoje klientelu, mám své jméno, tak klidně mi stačí Roda Partners. Já si myslím. Jo? Ale kdyby jsem jako začínal a chtěl bych se rozjet, tak já jsem nezačínal a i tak. Mě přemluvili do Home for People Expert, do Home for People tenkrát, a dali mi vtedy 70%, tak jsem odešel, měl jsem 30%. Jasně. Tak jsem šel kvůli penězům. Co se týče kvůli penězům, tedy to bylo dobrý, lenže musíte si dát bacha na to, že v těchto velkých firmách prostě odvádíte DPH, odvádíte daň z příjmu, zaplatíte advokáta a z toho vám zbyde čistý zisk. Samozřejmě to můžete udělat i v té malé kanceláři. Jo? Jenže když děláte v rodinné kanceláři, kde máte, já nevím, 80%, a však to zaplatí za vás, tak vám zůstane víc peněz. V téhle, nevím, já to nemám rád, tyhle velké firmy. Ale tak máme s tím zkušenost oba, s nějakýma, jo, a strašně podle mě záleží, na jakého člověka narazíš. Jo, prostě jsou makléři v těch velkých realitkách, kteří jsou dobrý, jsou makléři, kteří prostě dobrý nejsou. Jo, a to je prostě jako všude. Ten Remax určitě pomůže tím začínajícím makléřům. No ale pozor, taky jsem si zjišťoval něco teda, tak strašně záleží fakt na tom manažerovi, protože máš spoustu těch poboček a strašně záleží, koho tam prostě chytneš. To máš franchise, takže každý to má jinak nastavené, takže podle toho, jakého máš majitele. Takže asi tak. No. Ale každý hrabe prostě. Jasně, no. Proto to děláme. Žijou z těch makléřů, že jo, takže. Žijí z těch makléřů, no. Takže já jsem jako hodně pracoval pro realitky, radě jsem v mládí pracoval pro realitky, nechtělo se mi hlavně víc tu firmu v minulosti a ta administrativa mi dělá problém. Bo já mám tak na branku, že nabírám nemovitosti, prodávám, ale když mám dělat smlouvy nebo sedět prostě počítat něco, to je moje smrt, jasně, takže... To mi zase nevadí, no. Takže musím mít zase dobrou účetní, prostě měl jsem špatného účetního, ten mi 3krát zaplatil jednu provizi, takže všechno je to o lidech. Pokud máte dobrý tým, je to úplně jedno, kde jste. Je fakt, že když máš kolem sebe dobrý lidi, tak se to dělá mnohem líp. Jo. Takže si můžeš někoho spolehnout, to jako rozhodně. No, přesně tak. A myslím si, že dobré lidi mám až tebe. Za ten celý fakt tako. To mě úplně hře na srdíčku. No, ale to tak, to nejsou nějaké keci, to je každý ví, takže... Jo. Takže když to porovnám, prostě, co bylo kdysi, prostě to se nedá. Rozumím ti. Zase trošku vrátím se zpátky na ty tvoje začátky. Napij se, vydechni si, jo. Mě prosím tě zajímá, když jsi jako přišel sem do Čech vlastně, začínal jste dělat makléře a protože pro každého makléře je problém prostě si získávat ty zakázky. Tak co ti řekne, jak to bylo, no. tak pojď, tak mi to dej, no. Takže nastoupil jsem u pána Kalašníkova. Remer. Ne, pozor, poctivá firma. Nevím, jestli ho můžu teďka, je to Saša, jeho brácha, fakt slušný. Myslím, že z Ruska byli, nebo z Novosibírska, z Ruska. Udělal jsem u nich, byli slušní a dávali mi 40%, myslím. No tak je to lepší než 30. Nepamatuji, 30 nebo 40. A byli jsme v Karlíně, kancelář a malinko samozřejmě 5 metrů, 4 lidi namačkaný a dělal jsem 500 měsíčně. A dělal jsem to jako jediný samozřejmě tam a dělal jsem to tak, že jsem ráno stával v 6. V mým okolí jsem vskoupil v tabáku všechny anonce, aby se k tomu nedostali jiní makléři. Teďka se bavíme ještě, že jako to jsem dělal vlastně ještě v Bratislavě, když moc nebyl internet. Jo? No. Já si pamatuju ještě reality bez internetu.
Jestli by vás tohle nezajímalo. No to by mě zajímalo. Tak já jsem se narodil do doby, kdy už vlastně... No, tak já jsem dělal bez internetu a my jsme troška odskočili teďka. Ty jsi se ptal, jak jsem nabíral nemovitost. No šíleně, tak, prostě šíleně stejně jak teď. Pánové, úplně stejně jak teď. Keď si vy říkáte, že to bylo kdysi lepší, nebylo. Byla konkurence úplně stejná, jo? Takže my jsme měli jenom nějaký jeden kanál anonce, druhý kanál bylo doporučení. Jasně. Jo, už ani nevím, ale v podstatě jenom to anonce jsem vždy vykupoval. V 7 ráno jsem si zaškrkával byty, počkal jsem ze slušnosti do 8 hodin, aby se nevolal ráno klientům a začal jsem jim volat, že by jsem rád jich byt, že mám zájemce, že jsem rád ten jich byt prodal. To je mazec. A vždy mi říkali, že jsem první, že jsem zavolal, tak jsem přišel a většinou jsem se domluvil. Jasně. Takže dělal jsem to jako fakt. A pak jsem ještě, myslím, rozhazoval lístečky, že koupím byt. Klasika. Jasně, klasika. Klasika, takže jako bylo to těžké, jak teďka, hele. Takže vem si, že není internet a nabírej nemovitosti. Takže tak jsem to dělal. Teď mě napadá, jak jste vlastně prodávali ty nemovitosti. Takže prodávali jsme to prostě tak, že teďka chodil jsem s foťákem normálním, s filmem, nafotil jsem byt, dal jsem vyvolat fotky, měli jsme šanon fotek, nabídka bytu, počkej, tam si dal normálně byt 2+1, tam si měl normálně fotky, bavíme se o roku 98. Přišel, ještě vtedy byly realizaci chráněny. Přišel klient, dal mi 10 000 korun, dostal nabídku 3 bytů. Když si z těch 3 bytů vybral, tak jsme šli na prohlídku, koupil to. Když nekoupil, 10 000 mu propadlo. Takže žádná zbytečná práce ze strany makléře, žádní turisti nechodili, jasně, takže bylo to fakt takhle. Dali 10, když jste si nevybrali, nazdar. Takže měli jsme normálně, si přišel do kanceláře a hledal si byty podle fotek. Tenhle se mi líbí. Tak. A dávali jsme normálně sluchátkový telefon, mobil jsem měl ještě tu cihlu, už Nokia jsem měl, to už tedy bylo. Normálně jsem vypisoval avízo, tady anonce, byt, já nevím, 2+1, cena tolik a tolik. Šupal jsem to do anonce, pondělí, středa zvonili telefony, jsem sjel v kanclu, nasmlouval jsem si prohlídky a většinou v ten den jsem všechno prodal. To je mazec. Takhle to fungovalo. Teď přemýšlím vlastně, jako tam musel být taky jako... Pozor, ještě jednu pikošku vám řeknu. Byt stál třeba 800 000, rezervační smlouva byla A4 do půlky ledva napsaná. Moja realitka, zájemce, předmět bytu, cena bytu, ujednání zprostředkoval. Byt stojí 800 000 korun, 100% navýšení je v prospěch zprostředkovatele. Takže ty jsi tam dal třeba 2 miliony, a 1 200 000 bylo to. Takže tak to bylo. A nemohl nikdo nic říct. A každý říkali, jo, udělejte si na tom, co chcete, to je na vás, jak chce 800. A takhle to bylo. Je zvláštní, kam se to jako dostalo za ty roky. No. Víš, prostě, že... A já si myslím, že to asi jako správně asi. Je to správné, to bylo jako moc tohle. A já jsem tahle sviňárně nedělal, tak fakt jsem si tam dal, já nevím, 100 nebo 200. Ale co musím, aby to malo nějaký význam, aspoň větší pro vás, my jsme vůbec nevěděli, co to je investování. Jo, takže když někdo... To jsem ani nemyslel, že se k tomu dneska dostaneme, ale myslím si, že dobře o tom, to je nejdůležitější, pánové. Pro mladé lidi je to nejdůležitější, my jsme to nevěděli. Mě vykopli ze školy v 89. Začali strkat klíče a teďka co? Tí, co pracovali v zahraničí, lidé, nějaký tátové a tak, těch bylo fakt málo. Tak ty věděli, jak to chodí v biznise, jak to chodí na západě, věděli, jak takže co myslíš, koupit. Jako, že ten západ byl jako dál už, jo? Samozřejmě. Dost jako v tomhletom. Dost, samozřejmě, že byl dost. My jsme byli za oponou, takže... No jasně, ale že jako i to investování prostě, že už to tam... To investování já jsem vůbec ani neslyšel, že by se měl investovat. Vůbec. No ale vem si, já jsem úplně jiná generace než ty. A taky jako nějak se o tom extra nemluvilo. Prostě. To dělal ten můj šéf, jak jsem... Spořící účet? No, tak tady byly knížky spořící. Takovou knížku si měl. A ten můj šéf, ten byl takový samorost, ten na nic neřekl, ten si kupoval činžáky v centru samozřejmě, tak teďka je miliardář.
A my jsme to nevěděli, že musíme kupovat nemovitosti, že na západě koupíš nemovitost, že každý rok si to zhodnotí, to my jsme nevěděli prostě. Takže jedinou chybu, co jsem udělal, že jsem neinvestoval. Jasně. Začal jsem investovat až před 15 lety. Jo. Kdyby jsem začal dřív, tak jsem mohl asi dřív do penze. To by se nevydržel v penzi. No to nevydržel, ale... Ale čistě teoreticky by si mohl. Ale čistě fakt investovat. Fakt investovat, ty nemovitosti asi za mě nejlepší. No. Jako z dlouhodobého hlediska Z určitě. dlouhodobého hlediska, ale jako rozložení určitě, ale nějaké takové ty bitcoiny a tohle to já prostě neřeším. Ale taky ne. Jo. Určitě někdo se najde, kdo s tím obchoduje nebo prostě do toho investuje, ale já prostě na to nejsem. No. Ale ty nemovitosti jako dobrý, akorát se mi teďka líbí docela ty, jak učí ty podcasty a reelsy a každý nakupuje ty nemovitosti. Jo, že mám 20, mám 30 nemovitostí. To je super. Já jsem akorát zvědavý, co udělají, když přijde krize. Jo? Se zasekne do soukolí v té ekonomice. No. A doufám, že to všichni teda zvládnou. Já osobně jsem se toho vždy obával. Něco mám, ale prostě nemám 20-30 bytů na hypotéky. No právě, tak to je všechno napákovaný, že? To je všechno napákovaný. Já jsem zažil 2 krize jako velké. Naposledy teďka, 21 jak byla. No, takže mě to jako vyškolilo, takže teďka fakt přemýšlíme nad tím. Já vždy přemýšlím, že kdy přijde ta krize, ne že jestli přijde, ale kdy. Jasně. Takže vždy si říkám, že musím si dávat na bok, no lenže jsem investor, prostě to je těžko. Těžko tam se válí peníze na účtu, prostě, když vím, že to může zhodnocovat. Prostě správný investor nemá peníze. Přesně tak. Jasně. Ještě se vrátím zase zpátky trošku, že ty jsi zmiňoval tu dobu vlastně před tím internetem. Jo, pro mě to úplně nepředstavitelný. Že? Takže mě zajímá, jakoby potom, když přišel ten zlom, že najednou byl prostě ten internet, tak jak jste se s tím vlastně učili jako pracovat, že? Jste museli být úplně z toho prostě úplně přesně. Jsme koupili 286 počítač, si pamatuju. To ani nevím, co to je. To byl nejstarší. 286, 386. Nevím, co to bylo. 286 stěl 120 000. Normální krám. A bylo to napojené přes telefon, takže to se vytáčelo telefonem, takže to dělalo. Pak si měl obrazovku, tady 4 hlavy, jsme koukali, co to je, ne? A jsme anonce otevřeli, nebo avízo, a tak skákala tak pomalu ta stránka. A už to tam začalo. Prodám by to. A mně vtedy došlo. A je to v prdeli. Konkurence. Jasně, no. Takže všichni se radovali, kromě mě. A ta konkurence byla fakt jako rychlá. Nástupem internetem to pak začalo, to se fakt vytáčelo. 70 000 jsme platili jenom za internet. V té době, že? V té době stál telefon 10 000 účty, takže já jsem platil 2 kila jenom. To je pravda, že jenom vlastně za kancelář. Tak drahý, že? Ty věci jako internet, že jo? Telefony. To se dal 200-300 000 jenom za telefony a za internet. Jasně. Jo? Teďka dáš badatel, ale zase odvedeš jinde. Jo. Takže, a byla to fakt sranda, jak to se to vytáčelo, si to pamatuju doteď, ty 4 hlavy, koukali jsme a pak se to už rozjelo. Už jsme začali bojovat, jo, teďka musím první v tom anonce a už to začalo, takže ta konkurence byla už jako znatelná po měsíci, po 2. Fakt se to rozběhlo rychle. Ale ta konkurence v realitě je vždy. To je vždycky, no. To je vždycky, jako lenže oni si tě najdou tím, že jsi slušný a děláš tu práci dobře. Jo. Pardon. Já si myslím, že je strašně důležité jako přesně dělat to správně. A v dnešní době, kdy prostě ta konkurence obrovská, hlavně že jo, sociální sítě, i ta inzerce, všichni mají prostě profesionální fotky, že jo, předhání se, kdo jaký udělá video, tak je strašně to asi důležité dneska to dělat. No. Je to důležité hlavně o to, že tě vidí, že existuješ fyzicky, nebo určitě někdo okradl přes e-shop nebo tak, prostě se nedomůžeš Praha. Prostě před rokem 90 si přišel, prostě si ho chytnul pod krk a měl si peníze zpátky. Teďka ani nevíš, s kým mluvíš. Samé roboty a prostě se fakt, že ani nevíš. Dneska něco uděláš třeba v český, já nevím, plácnu, prostě třeba v bance něco, jo, a volá ti najednou, ty naspátek volá robot. Prostě. Přesně jsi byl spokojený. Minule mi volal robot a ptal jsem, jestli jsem byl spokojený, já jsem řekl jenom ano. A to bylo všechno. A hotovo. Jo, takže prostě doba jde dopředu, no. Doba jde dopředu, no. Takže proto jsem taky tady. Je mi to jasný, no, já vím, protože my jsme spolu začínali dělat vlastně, tak ty jsi se tomu strašně bránil, že? Všemu, sociální sítě prostě, Instagram, jo.
To kdybych ti řekl před rokem a půl, že půjdeš do podcastu, tak by si se mi vysmál. No, tak já to dělám kvůli tobě hlavně. No, já vím, že jo. Já si to vážím, jako, proto jsme tady, ale já věřím, že nám to jako do budoucna pomůže. Jo. Tak snad ti to pomůže, aj nám. Já bych hlavně chtěl lidem jako radit. Jo. A nepotřebuji nějak se předvádět, ale určitě jim radit, aby ne... Jak se mi dneska stalo, já nevím, jestli to můžu říct. Normálně jako dávejte si bacha na družstevné financování, teďka to dělá hodně lidí. Tak nezmiňuj firmu, prostě jenom řekni družstevní financování. Družstevní financování, prostě se mi prostě stalo teďka, že jsem koupil dům. Prostě nemovitost koupil nějakou? No, nějakou. A mělo to být družstevní financování, po složení zálohy. Jsem se dozvěděl včera, že se rozhodli, že to nebude družstevní financování, ale osobní financování. Takže... Ale zase takhle. Tam už od začátku to bylo divný. V podstatě, protože byla dvoustranná rezervační smlouva. Což v dnešní době prostě... No to jsem ti řekl, že to jí vrát, jako to nechápu, jak může ta realitka vůbec fungovat. Takže ještě vzhledem k tomu, že jsem z realitní komoru, tak si ještě... To je důležitý říct, že jsi zástupce realitní komory. Takže já se ještě na to jako blíž podívám, tohle. Jo, ale když ještě nebudu o tom mluvit, ale pak, když to rozlousknu, tak to řeknu. No jasně. No. Ne, jako to v podstatě... Jako to je jako vážný problém, ale ty, když složíš rezervační zálohu na družstevní, máš ušetřené nějaké peníze, nebo rodiče ti dají 2 miliony, tak jdeš, koupí si družstevní byt, lebo neprokazuješ příjmy, nemusíš v banke, nemusíš být zaměstnaný, prostě dáš jim tam 2 miliony, podepíšeš AML, že ti dali rodiče, přestěhuješ se do bytu a splácíš. Jo? Jenže v tomhle případě to nemůžu udělat, nebo mi do toho hodili vidle, lebo prostě jsem přehypotekovaný, prostě oni to pojali tak, že no, tak to je osobní, no co? Tak jim vůbec nedochází, že tu hypotéku prostě nedostanu, že o tu zálohu můžu přijít, když to nevemu, jo? A ještě mi prostě nabídli takovou firmu družstevnu, kterou znám, s kterými jsem dělal, přes které, aby si prošel, tak to projde fakt jenom bonitní člověk, hrstka. Takže tohle něco prostě... Jsem fakt zvědavý, jak to dopadne, to by jsem vám pak řekl. No jsem zvědavý, jak to dopadne, jako upřímně. To docela, překvapený. Když to dělají, jako, myslím si, že to neudělali schválně, že to udělal ten prodej. To možná spíš nějaká neznalost možná. Možná neznalost, ale pokud je to znalost, tak to je velký průser a pokud by to teda takhle aplikovalo víc realitek, tak jako z toho mého, že jsem v realitní komory, tak mě to jako docela zajímá, jestli prostě to byl fakt omyl, nebo to takhle. Mně se to jeví jako, že tě nalákali no mě a taky, pak to změnili. Právě, no, přesně tak. No. Nebo na družstevní vlastnictví prostě lidi víc slyší. Oni ty lidi tomu moc nerozumí, ty mladí. Tak. Oni tomu nevěří, oni si myslí, že to není jich, jenže je to nejjednodušší cesta, jak se dostat k bytu. Přesně tak. No. Jo? Nebo mladý prostě teďka jde zblblej, že chce bavoráka, tak jde a veme si úvěr 2 miliony na trojkového bavoráka, on neví, že za ty peníze si musí koupit družstevní byt, podíl. Přesně tak, no. Se nastěhuje, jenom splácí 25 000 měsíčně a nemusí řešit žádnou zaměstnání a příjmy. Je taky důležitý říct, že prostě ty družsteváky, když jsme se do toho dostali, že jo, tak v podstatě ty třeba dá se sehnat byt, že dáš třeba složíš 20%, složíš třeba 1 milion. Jo? Můžeš už třeba bydlet a potom splácet. Když to a spousta lidí nedostane na hypotéku dneska, že jo. Jsi OSVČ, máš problémy, prostě nedostaneš na hypotéku. A pro nich to je udělané a tohle fungovalo za komunistů. No. Družstevní. Mně ty družstevní byty opravdu, nebo obecně družstevní bydlení přijde fakt jako super nápad pro ty mladý lidi. Přesně tak. Jo. Teďka hodně už to začínají hodně jako dělat, už to pochopili. No, už to pochopili. Tohle fungovalo jako za komoušů, to bylo normálně. Já vím, že jo, no. Pak se od toho hrozně ustupovalo, že jo, a poslední jako roky se začalo zase jako stavět ty družstevní věci. Nebo většinou Češi, Slováci chtějí vlastnit. Je to tak. To jsme anomálie v Evropě. Většinou všichni mají pronájmy. Je to tak. Němci 80%. Jo? Pronájmy 20% osobní jako vlastnictví. My se tam dostaneme taky, podle mě, časem. Jo, víš, určitě, jako Češi, no. protože když si dneska vezmeš, nevím, 2KKčko v Praze se službama, tak dáš 25 000 třeba. Když bys si na to bral hypotéku, tak dáš 35 třeba. Víš, a ještě nemluví o tom, že bude stát 250 000 metrů čtverečních za 2 roky. No, to je další věc. No. Takže jako to bydlení, jako to vlastní, se stane hlavně pro ty mladí lidi nedostupný. Že? Už je teď relativně. Jo. Takže... Bude to jak v Německu, že to budou prostě
vlastní tyhle korporáty a budu to pronajímat. Tak už dneska se staví, co jsem koukal, je to docela dost, že vlastně developeři staví přímo jako projekty a pak je jako na pronájmy. Jo. Udělají jako krásný projekt, krásně to vybavějí a prostě pronajímají. To prostě pronajímají. Jo, mají tam všechno recepci, prostě veškeré služby, jo, takže pro někoho, kdo se třeba o to nechce starat, nezajímá ho to. Za mě ideálně, já taky jo. Nemusím nic vlastnit, já to nepotřebuju. Taky to nepotřebuju. Koule u nohy za mě. Je to tak, no, že s penězma a s nemovitostma, s dalšími věcmi, který vlastníš, přichází jenom vlastně starosti. Já jsem radě se zvířatmi, jak baráku sedět sám, takže každý to má jinak, ale hozené. Je to tak, no, každý to má jinak. Postupím zase trošku možná někam jinam, zase nás to třeba možná zavede někam jinam, a to je vlastně, děláme, že všechno, děláme rekonstrukce, děláme zprostředkování, tak jakoby, co tě víc baví dneska už třeba po těch letech, tak jestli tě baví jako zprostředkování, nebo spíš jako třeba koupit nemovitost, zrekonstruovat, prodat, co tě víc jako naplňuje? Jo? No, tak v každém případě to první už ne. To jsem si jako tak trochu myslel teda. Ne, lebo když se jako lidem děláš jako dobře, chceš co nejlíp, prostě zvedáš telefony o půlnoci a pak ti řekne, jestli něco udělal špatně, tak to tě jako za 30 let docela dožene. Jo. Takže jsem docela jako na to aj naštvaný. Takže proto dávám teďka svoju energiu raději útulku a scháněny nemovitosti pro vás, pro makléře, abyste prostě se naučili, abyste si vydělali. Mám spoustu známých, spoustu kontaktů, takže já teďka nabírám prostě z doporučení, já nepotřebuji už vůbec nějak nic jiného dělat. Takže a dávám to vám, abyste se naučili, tak snad vám to pomůže. No. No, tak jako a na tu tvoji otázku baví mě víc ty rekonstrukce, lebo vidím aspoň, že po mně něco zůstane. Jo. A jak vidím teďka různé firmy, jak to rekonstruují. To je pravda. No. Že to koupíte, pak tam přijde ten technik, to zkontroloval, zjistí tam 90 chyb, jo. Takže takhle dělat nechci. Jo. Takže teďka jsme udělali spolu jeden byt, Chabařovickou, dostali jsme ty hlavně krásnou recenzi, já za rekonstrukci, ty za přístup, takže takhle by to mělo vypadat. Je fakt, že jako ten byt byl nádherně udělaný, musíme říct teda, že ta naše firma, že vlastně pan Vasil, že to dělá fakt jako perfektně, precizně a lidi, co tam chodili na prohlídky, jsem měl docela dost prohlídek, my jsme tam dali relativně za vyšší cenu, tak těch prohlídek tam bylo jako spousta a musím říct, že všichni jako to chválili teda. Jo, říkali krásný byt, protože to je byt v paneláku, nádherný byt. Jo, a vlastně koupil to pán, který tam teď bydlí, je strašně spokojený. Jo, nadšený, úplně poslal krásnou recenzi, fakt jako... Takže o tom jde, že a je to z okolností teďka můj soused, takže jde mi v podstatě o to, že ho potkám, podám mi ruku a bude spokojen. Bude spokojený, no. Takže já už ty peníze už pro mě jako samozřejmě je jejich potřeba. Jo. Jasně, tak jako chceš už dělat, ale chceš to dělat jako správně, aby dělám lidi byli spokojený. Dělám to už proto, aby byli lidi spokojení. Tak, asi víc už. No. Je fakt, že prostě když vidíš, že potom ten člověk, který to koupí a je prostě šťastný tam, tak to je prostě nejvíc. Že? Jo. A když mi už volá teďka nějaký člověk, že odznámí ho, že dává nějakou nemovitost na prodej, tak já už za těch 30 let, bo z práce s lidma už prostě slyším, jestli ten člověk v pohodě. Jestli bude problém, nebude. Už párkrát jsem ti řekl, že tohle nedopadne a nedopadlo to. Je to pravda. Takže tyhle kontakty předávám vám, makléřům, a řeknu vám, že si myslím, nedopadne, ale zkuste to, abyste se naučili. Takže já už podle telefonatu vím. To už víš vždycky hned, no. Když jako s tím člověkem mluvíš, je fakt, že prostě třeba jsme byli na nějakých schůzkách, to spíš řeknu jako lidem, že jsme byli na nějakých schůzkách už a třeba byli jsme tam, proběhlo to a Peťa prostě říkal, že prostě s tím člověkem budou nějaký problémy, jo. A musím teda říct, že bohužel většinou jako byly, no. Jo, že prostě máš fakt jako vodat na lidi za ty roky a je tu empatii teda. Jo, takže... A i u rekonstrukcí to mám, nebudu jmenovat, taky, no, jasně, taky jsme hodně pomohli, hodně. Hodně jsme se spálili. Hodně jsme se spálili a prostě tak to je. Tak to je, no. Prostě jsou lidi, s kterýma to jde, s kterýma to nejde prostě. To první podcast, jsme tady hodinu už, já si myslím, že dobrý. Já jsem to ani nečekal upřímně, že to bude takhle dobrý. Takže bych ti chtěl poděkovat, že jsi našel čas. Že jsme to spolu zvládli hlavně. A pro diváky teda děkuji, že jste se dívali, že jste nás sledovali, že jste to vyslechli a určitě přihlašte odběr na kanál, dejte like na video a kdybyste cokoliv potřebovali ohledně realit, neváhejte nás kontaktovat, telefon bude dole
a bude tam taky e-mailová adresa, takže kdybyste měli jakýkoliv dotazy nebo s čímkoliv byste potřebovali poradit, tak nás neváhejte kontaktovat. A myslím, že se můžeme rozloučit. Jo, Mějte se krásně. Mějte se krásně, hezký den přeji. Skládejte básně.